Jednoho dne se Lenka s Patrikem potkali, nějaký čas se sice míjeli, ale pak zasáhla síla, které nemohli odolat. Ta je k sobě přitáhla a už jim nedala šanci. Možná byly chvíle, kdy malinko zeslábla, ale jenom proto, aby se vrátila s ještě větší intenzitou. Zjistili, že jejich duše hrají melodie, které spolu ladí a že jejich srdce tlučou na stejném BPM. Jednoho dne se tedy rozhodli, že budou silám zla čelit společným mixem a právě dnes se vydali na svůj celoživotní mejdan. Přejeme jim, aby se jim mix nerozjížděl a časem byl inspirací pro zcela nový release. Abychom na to přání nebyli sami, zeptali jsme se pár lidí, jestli k tomu nemají také co říci. Ahoj, tady Pulpy. Tak už i do Pardubice dostala zpráva, že budete včasně oddání, čili já vám přeji všechno nejlepší, hodně společných hudebních akcí, hodně malých DJů či DJek a doufám, že tu lásku hudbě zdědí i po vás. Takže ještě jednou hodně zdaru, hodně štěstí. Hi, this is Tripmain. I'd like to wish Paya and Lenka all the best in their marriage and that they'll have a happy life together. Vítaj Lení. Vítaj Pájo. Tady Michal. A Míša. Věrisovi. Užijte si váš den podle svého, jak to jinde, a stejně tak i vaše společné manželství bez o něch pověstných klecí. Nebojte, jde to. K přání se připoje i náš Janísek, který už se těší na nějakou kamarádku nebo kamaráda. Nějaké to pájolvíčátko. Mějte se krásně. Tak svině. Hi Paya, hi Levice, this is Seed from Relayer and I want to wish you two an amazing day and I hope everything goes according to plan and this will be, the best day of your life so far. All the best of luck with your marriage and I wish you a lot of health, luck and love in the coming future and I hope you two get all together. Enjoy your day and I'll see you all around. Ciao! Hodně štěstí a lásky v manželství vám přejí Lenka a Štěpán Brikovi. Hi, this is Wansky Speed and I would like to congratulate Paya and Lice for your wedding. Milá Zlata, doufám, že vám nevadí to familiární oslovení. Kdyby za mnou přišel kdokoliv jiný s tím, že se chce vdávat nebo ženit, snažil bych se mu to rozmluvit. Ale vy už se přece jenom pár dní znáte, takže víte, do čeho jdete. Měli jste určitě aspoň 1000krát možnost jeden od druhýho uprchnout a přesto jste to neudělali. A to znamená, že si hodně vážíte toho, že máte jeden druhýho. Tenhle boj se nedá prohrát. Přeju jen to nejlepší. Dear Paya and Lewica, this is MC Villain, and I've been asked to make this special message for your wedding day. So Paya and Lewica, it's a great honor to wish you two all the luck, health, and of course love in your beautiful life together. I hope to meet you two again soon at a cool party, somewhere or someplace. Enjoy your wedding, and may this beautiful day bring you all the best in life. Greetings, MC Villain.
I já vám chci popřát hodně štěstí do manželství a ať vám to klape na věky. A to bych vám chtěla popřát za Lady Jane i za mě za Lucku. Hello Paya and Ivice, this is Ali and Fila and we want to congratulate you for your marriage. We wish you a happy life together. Hi, this is Julie Thompson and I want to say a massive congratulations to Paya and Lenka on their wedding day. I hope you've had an amazing day today and I wish you all the best for the future. Bye! Hello Paya and Lenka, this is Cor Feineman. I want to congratulate you with your marriage and I hope you have a wonderful day. Paya, keep up the good work, keep making those pictures and maybe I will see you soon. For now I want to wish you a good night. Bye bye! Hi, this is Leon Bolier and I want to congratulate Paya and Lewice on their wedding and I hope they have a great day and I hope everyone else enjoys their day as much as the married couple. Cheers! Hey Paya, how are you doing, man? So here we are in my studio and I want to wish you all the best for your wedding, for your honeymoon and for your whole life. I hope you guys will have a great life together. And I'm really excited to come back to Czech Republic and play for you guys. So enjoy, and this was me, San, and all the best to you, Paya. Ciao. Hello dear Paya and Lenka, this is Tom TB from Black Hole Recordings. I wish you two a happy wedding day and lots of luck. Love and respect. See you soon. Tom TB. Ahoj, tady je Michael C. Já bych vám chtěl obou popřát jen to nejlepší. Tobě Lewice i tobě Pájo. Obrovská gratulace. No a samozřejmě, ať vám to vydrží co nejdýl. Mějte se nádherně, užijte si dnešní noc, mějte se rádi. Hey Paya, it's Marco V here. Congratulations with your wedding. Have a great day, man. Make a big party and I'll see you soon. Bye bye. Milá Lenko a Patriku, dnes je váš velký den a já bych vám chtěl popřát, abyste si ho užili, jak jen to nejlépe jde. Vydáváte se na společnou cestu životem a já vám přeji, ať je tou cestou krásná nová dálnice a ne něco jako naše D1. Váš Michal Burian. This is Kion Albert and we wish you all the best for your life and your wedding. Hi Padger and Lenka, Judge Jules here. Just a brief message to wish you all the best with your wedding. May it be long and prosperous and have a great time. Hi, I'm Giuseppe Taviani. Congratulations to Paya and Litsa for your wedding. I wish you all the best and have a wonderful life together. Can you see the sun?
shine on you today. And do you feel this way? Angel, isn't it a fine time? Love is here today, just a kiss away. Angel, can you see the morning dawn on you today? And do you feel this way? Angel, isn't it a bright time? Love is here to stay, just a kiss away. Angel, can you see the sunshine on you today? And do you feel this way? Love is just a kiss away. Love is just a kiss away. Love is just a kiss away, kiss away, kiss away. Love is just a kiss away.